mě konečně, nevím, jestli to bylo z mý zvědavosti nebo z její iniciativy, pozvala na projekci. To bylo proto, že jsme chtěli ti to ukázat, než to uvidíš ve Varech, no, kde to bylo na filmovém festivalu. A teď si představte, Honzíčku, že já jsem tam seděla. Reagovala, smála se, pak říkala, já jsem dvakrát plakala, pak řekla, a tam neměla se tam dávat tenhle ten záběr, tam mi přijde, že to hraju špatně, to byla nějaká ukázka z divadelní hry, takže měla jako velice konkrétní jako k tomu poznámky, ale v zásadě to přijala, tak já jsem říkala, dobrý, nemáš s tím problém žádný, ani s tím dopisem, který byl takový jako problematický, a ona mě dokonce potom natáčení říkala, že si to použiju, takže už se mnou do smrti nepromluví. Takovýhle tam byly silný jako věty, a my jsme to pak viděli, jak je to natočený, a přišlo nám to, že to není jako nějaký jako špatný, takže jsme to použili. Tak jsem čekala, trnula, nic, dobrý, takže spokojená byla. No. Já bych si to poslech od paní maminky. Já jsem jí to chtěla nechat, protože uplynulo, já nevím, kolik, 3 neděle. A já jí říkám, a kdy mi to ukážeš, ten dokument? Mně se to úplně vygumovalo. Jo.